vás, jmenuji se Luděk a dnešním dílem vás provedu naživo. Video v této podobě vzniklo díky podnětu jednoho z diváků, který chtěl, aby ho osobně okomentoval. Doufám tedy, že se vám bude líbit. Při demontáži první mřížky jsem si nebyl jistý vůbec ničím popravdě, takže jsem na to šel velmi opatrně, což doporučuji i vám, než se s tím naučíte pracovat. Předtím jsem si samozřejmě vyhledal na internetu nějaké rady a tipy a to mě přivedlo na nápad udělat z toho video, protože jich opravdu moc nebylo. Teď vám ukážu, jak jsem postupoval při demontáži. Nejdřív jsem si chtěl koupit k demontáži plastové nářadí, ale pak jsem zjistil, že mi stejně dobře poslouží i dřívka od Nanuku. V návodu, který jsem našel na internetu, to popisují lidi tak, že se má začínat nejdřív na vrchu a cpát ten větrák k sobě, v podstatě páčit. Ale to není úplně ono. Takovým způsobem mě to nešlo. Zkoušel jsem to ze spodu, tam to trošku šlo. Zkusil jsem to z boku, taky to šlo. A nakonec jsem to vrazil trošku dál, tu dřívko, a musel jsem trošku pozvednout tu palubku, aby prošel ten zobáček pod ňou. Tím pádem jsem to vyndal. Jak vidíte, určitá špína tam je. A jde mi právě o to se jí zbavit. Tady klapka. No, vevnitř to taky nebude úplně ono. Vám hnedka ukážu. A teda blbě vidět, slunko svítí. Jak vidíte. Rozhodně to stojí za vyčištění. Pro nazornost jsem tu samou mřížku vrátil nazpět a pokusil se ji znovu vyndat. Tady můžete vidět, že to nešlo zrovna lehko, ale ve výsledku to bylo to nejjednodušší. Takže teď jste viděli, jak se to vyndává. Opět to šlo tak nějak blbě. Takže nelze zaručit někdy, jak to půjde vám. Tady hlavně, co jsem vám chtěl ukázat, je tady ta mřížka rozbitá, kterou budu opravovat, s kterou je taky hodně problém u oktávek. Na fórech najdete, že se to občas navrtává, někdo to nahřívá. A pak tam ten kolík, nebo kolík, tu jehlu vrazí. Největším peklem z toho všeho se stala, jak jsem tak nějak očekával, prostřední mřížka, tedy mřížka středového panelu. Opravdu jsem na tom strávil hodně času, než jsem ji dostal ven, ale jsem rád za to, že se to povedlo. Takže teď budeme rozebírat tenhle středový panel. Nejprve se musí rozebrat tady ten vypínač, nebo spínač varovných světel, a pak se, jako v předchozím případě, sudná tady ta mřížka. Zase by se měl začínat od zhora, ale doví, jak to půjde. Je třeba si s tím nějak pohrát. Tak jdeme na to. Tady toto, to by tam taky nemělo doví jak držet. Takže trochu zapáčit, já už mám ty dřívka tupy celkem. Jak jsem tam bral ten ofuk, už to jde. Konec konců tady ten
spínač se dá najít někde na jiných videích, že se rozebírá, už jsem to tam viděl. Takže už jsem to taky se z toho trošku naučil, ale přece jenom radši vám to sem dám. Ať to máte pohromadě, tenhle teda mizerně. Tak, naši vaši. Tak. Výborně. Elektrika venku, konektor by tady neměl nějak držet, takže ten zkusíme odpojit. Zase naši vaši. Tak. Výborně. Pak by to mělo jít zase zpátky úplně stejným systémem, nemělo by se to dát splíst. Nyní máme spínač venku a můžeme přejít na demontáž prostřední bříšky. In the night I lie to look up at you. When the morning comes I watch your eyes. There's a paradise to keep. Asi po půl hodině se mi podařilo udělat větší pokrok. Bylo to ale tím, že jsem už musel přejít na hrubou sílu, protože dřívka na to nestačily. Použil jsem tedy dva široké šroubováky, konkrétně tyto dva. Postupně jsem si musel zakládat mřížku dřívky, protože se vracela zpět. Je potřeba mřížku postupně uvolnit kolem dokola, rozhýbat a pak si pomoct šroubováky. Ze zhora jsem mřížku podebral a tlačil k sobě. Zároveň jsem druhým šroubovákem mřížku ze spodu podebral, abych uvolnil zobáček a šla vysunout ven. Takto jsem to postupně aplikoval na čtyřech místech, kde se zobáčky nachází. Už mám skoro celou mřížku uvolněnou, ale jeden zobáček se zasekl. Musím proto mřížku trošku vrátit a lépe ji podebrat. Doporučuji si palubku šroubovákem přiměřeně odklonit a podívat se, kde zobáčky jsou. Nakonec už jsem jenom vytáhl patici z mřížky ven. Jak už jsem zmínil, nejvíc rád jsem byl za to, když jsem dostal středové mřížky ven, ale ještě zbývala ta druhá krajní. Popravdě tam mě dala taky dost zabrat, protože se mi tam sekly dvě spony zaraz. Nakonec se mi podařilo tyto spony zarazit dovnitř a mřížku dostat ven. Jedna spona přitom však praskla. Obě jsem dostal ale ven až po demontáži spolecova kastlíku. Máme další den a konečně se mi podařilo vyndat ten poslední ofuk. Jak vidíte, pár spon jsem ztratil, jednu jsem možná zlomil, ale doufám, že se mi to podaří nějak najít. Tak jak radí všude, že se to stačí odklonit a vytáhnout, vypáčit, to se mi tady přestalo dařit už u té prostřední mřížky. Následně jsem se začal připravovat na čištění ventilačních cest a mřížek.
다른 사랑을 수놓아준 별 내어줘 왜 넌 또 다른 세상을 만들어주는 걸 너는 내 별이자 나의 우주니까 지금 이 시련도 결국엔 잠시니까 너는 언제까지나 지금처럼 밝게만 빛나줘 우리는 너를 따라 이긴 밤을 수놓을 거야 나와 함께 날아가 When I'm with a chill crazy 자 어서 내 손을 잡아 We are made each other Baby Jak jsem doufal, že už se další problémy neobjeví. Jenže jeden větší se přece jenom objevil. A tím byla oprava rozbité lamely, které chyběl ovládací čep. Nejprve jsem zkusil metodu s rozehřátým šperlíkem, který se do lamely nataví. Ten však nefungoval. Šperlík jsem nebyl schopen zatavit dostatečně hluboko. Protože jsem přešel na druhou metodu s vrtačkou. Upnul jsem denní vrták o průměru 1 mm a vyvrtal díru. Do díry jsem vmáčkl vteřinové lepidlo a vložil špendlík. Zde se nachází klapka vnitřního okruhu. Pokud zapnu klíček a zmáčknu tlačítko vnitřního okruhu, klapka se vysune. Too many times.
6 hodin odpoledne a mně se už podařilo usadit první větrák. Zpátky šel úplně perfektně, stačilo ho tam jenom zamáčknout. Co bylo horší, musel jsem si pohrát s tím kolíkem, který byl o něco níž, než bylo potřeba a v té drážce drhnul. Takže jsem ho musel ještě trošku odfrézovat tu díru, kolik trošku ohnout a už to chodí. Ještě jsem ho musel zároveň, když si tak vzpomínám, trošku zakrátit, protože byl furt ještě trošku dlouhý a drhl mě o to kolečko a ten větrák šel stuha. Teď jde celkem taky stuha, ale to jde tak normálně. Jo? A funguje. Byl v pohodě. Tento obvodový plast drží ze stran v roztemovaných čepech. Je nutné jej oříznout nožem a pro snadnou montáž provrtat plast čtverkou vrtákem. Tak, teď máme 18.13 a já jsem zkompletoval ty prostřední mřížky. Co jsem minule nezmínil, to vrtání asi těch čepů u ty první mřížky. Jak jsem to zbrousil a odvrtal, tak to tam sedlo úplně nádherně. Takže to určitě doporučuji každému a pak to bude úplně samo v podstatě. Jde o to kolem dokola si s tím pohrát, usadit to a nebude problém. Teď to tam zkusím nasadit a uvidíme, jak to tam půjde. Doufám, že už líp jak ven. Začneme zase elektrikou prvně. Můžeme tam dát pak hnedka trojúhelník. Teď to tam zkusím nějak pomale nasoukat ty okraje, ty zobáčky. Tak, vršek tam je, ale spodku se moc nechce, takže tomu budu muset asi pomoct šroubovákem. Pak to zase natočím. Dopadlo to tak, že šroubovákem jsem si moc nepomohl, ale zkusil jsem na to postupně nějak zatlačit trošku větší silou. Tady v tyhle části, někde v těchto místech se mi to povedlo, uvolnilo se to, zapadlo to tam a už to pak šlo celý. Takže střed tam mám, teď jenom ten trojúhelník výstražnej. A doufám, že stihnu ještě ten poslední, ten nemám vůbec rozebraný, vyčištěný. Tak bych to rád dneska stihl, ať to můžu dát dohromady. Spodek kastlu budu dávat asi až zítra ráno. Nacvakl jsem trojúhelník, k podivu tam šel hůř, ale nakonec tam zacvak. Teď ho tam zandám nějak šikovně, abych tam nepomačkal elektriku. Což bude horší, zase budu potřebovat obě ruce, takže za chvíli se ozvu. Jak jsem se tam snažil dostat ten trojúhelník, tak jsem zjistil, že jsem udělal zásadní chybu. A to tu, že jsem tam ten trojúhelník měl dostat aspoň nějak částečně už předtím, než jsem tam dal celou tu mřížku, celý ten rámeček. Ale díky tomu, že mám rádio na takový, řekněme, volný noze do teďka, tak jsem ho vyndal a ze spoda jsem si zatáhl za kabel, takže jo, takže jsem ho v pohodě tam nějak nasoukal, teď už se mi ho tam podaří snad nějak dostat šikovně, doufám, nechce se mu, pohrou si s tím, dám vědět, že by, jo, už, ale už tady jde hůř, tam i ven, to už jsem myslím zmiňoval, ale teď tu elektriku ještě trochu potám, ať tam nezavazí. Tak. Lup a je tam. Super. Jo, funguje i blinker. Takže žádný problém. Už tam zbývá dostat jenom ten rámeček, tady ten okrajový. Ten musím ještě trošku vyčistit. Už má taky něco za sebou, už by taky neškodilo ho nějak obměnit. Nebo vylepšit. Krytku mám vyčištěnou. Trošku jsem už plichl tím sprejem na polubku a to bude asi dneska všecko, co stihnou. Vrhnu se do toho zítra ráno. Dneska už mám v plánu ještě něco jiného. Takže normálně nacvaknem. Tak,
Krása. Pak to vezmu ještě jednou celý tu polubku tím sprejem, ale teď se tím nějak nebudu zabývat. Tak, zkouška. Funkční, výborně. Je pro dnešek všecko, zítra budeme pokračovat. Set the trap on it, two more shot, now we ain't a hop on it. Two girl, and I'm ready if you jump on it. Two to my world, and you ready if you jump on it. Ready if you run on it, ready if you dump on it. Tag team in for your track, me pump on it. Hands up high, we're burning up the sky. We got the dance hall crazy, got the club on fire. I like the way you dance, you got me in a trance. My baby, she don't mind at all. Girl, I got you so high. Teď jsem přidělal tady ten spodní kryt. Zase ty dva plastové šroubky ze spoda, je třeba si s tím zase trošku pohrát, tam poposunout. Jo, bacha na to, jak to tam dáváte. Tady je to takový vykouslý. Ten, nevím jak to nazvat, papundekl. Ale to hlavně teďkom. To jsem tam dal a teď jsem vám ukazoval tu přihrádku, kde mám špatnou žárovku. Tu žárovku teďka u sebe nemám, takže přemýšlím, že pro ně buď zajedu, nebo tam dám až zítra. Až pojedu do práce, taky koupím, zítra ji tam dám a dám tam celý ten, celou tu přihrádku. Ale co jsem říkal včera, že tam dám tady ten boční větrák. Což taky udělám, ještě ho mám rozebraný, ale už je nachystaný na skládání. Takže můžeme jít do toho. Už jsem to sice ukazoval, ale obrázku a videí není nikdy dost. Takže vezmu tu packu a dám ji tím delším koncem tohle vejš. To tam nasuneme, opět jednou rukou se to dělá mizerně, ale nakonec to tam tohle zajede. Jo? Toto bude fungovat, akorát, co je důležitý, už jsem to taky ukazoval, vzít si nožík tady nějaký, zrovna u sebe nemám. Tady si to kolečko boční toho ovládání posunout a je tam takový plastový trojúhelník, který drží tady ty mřížky a hejbe s nima. Ten je dobré si povysunout, aby ty mřížky tam pěkně zajeli a ten trojúhelník na to pak nasadit nakonec. Mřížky máme nasazený, teď jdeme na ten trojúhelník. Stačí v podstatě, tady jak jsou ty dírky na okraji, natočíte ten větrák tady tím kolečkem úplně dolů, co nejvíc to půjde, aby tady to, aby tady ten vršek byl zároveň s tou hranou a pak už to jenom nasunete tady ty ovládací čepy do tého trojúhelníku. Teď se mi to tam podařilo krásně dostat, jo, vidíte, že to v tom sedí. Akorát mám problém s úplným takovým nějakým zaostřením. Nevím proč, ale myslím, že to jde vidět. Teď už to tam jenom přimáčknete to kolečko, aby to nevypadlo a šoupnete tam ten rámeček. Začnete tady odsáď, dáte tam ten bok, aby se vám nekřížil. Lupnete tam ten bok a pak to z boku, z toho druhého boku už jenom nacvaknete. Hotovo. Nic složitýho. Jak jsem říkal, tady začneme touhle stranou. Já už to mám nacvaklý, tady už to taky drží, tady nevím, ještě tady by to trošku chtělo posunout, ale to už v podstatě naskočí samo, když tady zaberete na tu druhou stranu.
Opatrně, jo, kolem dokola, vidíte, kde to uhejbá, tak tam tomu trošku pomoct a máte hotovo. Já mám momentálně už zeskládáno a můžem to tam vrátit zpátky, kde to bylo. Zkusím to tam normálně nějak lidsky pošoupnout, očividně to zase nepůjde, takže se s tím budu muset trošku nějak pohrát. Tak dám vidět, jak to dopadlo. Ku podivu jsem to jenom povytáhl trošku a zase jsem to pošoupl tady dole v tom rohu. Že jak říkám, trošku si s tím pohrát a ono to půjde. Hands up high, we burning up the sky. We got the dance all crazy, got the club on fire. I like the way you dance, you got me in a trance. My baby, she don't mind at all. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me. Že vám video pomohlo ve vaší práci a budu rád, když dáte odběr nebo like. Pokud vás zajímají další informace, najdete je pod videem. Stejně tak, pokud máte jiný dotaz, můžete ji napsat do komentářů pod video. Je tam i odkaz na můj Instagram, kde najdete aktuální projekty. Děkuji vám, že jste se dívali a přeji všechno nejlepší do nového roku.